na sebe s tím červeným. Já to podle mě stojíme my ve špatný frontě. A hovno za náma jsou taky. A co za náma? Auta. Protože to nebylo brzdilo, tady ti. A pak já to přidám a zahradím se tam. Tady tento brzdí. Takhle. Ano, já ti to... Dobře, ale... Já vám, že jsme... Za náma jsou taky, podívej. Ček, já jsem se tam už díval. Ale říkám Romanovi, ne tobě. Ty chceš si to natáčet sám? Já zůstal doma, teda. No měla. No, ten zabečko už jede. A nemáš to moc krátký? Co krátký? Na to selfinu. Tam natahuješ, ty jo. Tam taky stojí. Vyjám z toho odjíždění, je jakýsi z toho výpuk chaos. Ještě nevyjíždí ho vůbec. On tam jenom stojí, jo, ne? Kdyby už. Zavři ty dveře tam, kurní, u toho auta, jak se tam naser. Se tam přiblíží, někdo ho pustí. To by tam mohli vjet. To je, na co furt čeká. On se čeká na všechny, až ty auta popojedou, a pak se teprve zařadí. To za náma je docela místo, nechceš ho objet.
jako, že by se zařadil tam, tady budem stát celé, to je na celý den s nima. Ten 90 nebo kolik říkali. Ježiši, už to zase hloupé. Že mu je tolik let, tak jede docela rychle, jako kůdova.
přijde vpravo po kolo. Pěkně to rupe.
hára nám furt taky jede. To zvědavě, když se nám rozpadne to kolo. Já si myslím, že to nebude. To ani nedojedem do toho Brna. Já si myslím, že to ani. Já nevím, co se tam děje. Mě se neptej. To asi jede. Větší nějaký manévr a kolo je dole.
to je ten Slovák. Ty vole, to byl ten Slovák. Tam jedným autem. No jasný, to byl ten Slovák. Možná tam byl, ale je tady jiným autem. Najde je tím červeným. Jo, to se na nás vysedá. No. Ne, on měl tohle. Ale s jiným motorem to měl. Tohle bylo úplně něco jiný a proto jsem to nepoznal, že tam je.
slovem to řekni. Renovace kompletní a od základu až do konce. Ano. To by se měla děláno kompletně. Rozebrat to celý kompletně. Ano, začít kastlí. Ano, rozebrat to. Pak nakoupit díly a složit to z nových dílů. Vyhodit motor, to, že ten je taky toto k hovnu, takže normálně to vzida na kompletku. Normálně rozložit na díly a normálně na kompletní renovace veškerých dílů, co tam jsou. No a kdybych měl miliony, tak klidně do toho jdu, tyjo. Člověk stejně nevěděl, co s penězma, že jo, takže... Tam je, to je, kdybys měl miliony, tak takový si můžeš koupit 3 za milion. No pravdě se to nedá ani sehnat, tyjo. Já jsem nikde na bazaru tady tento typ ani nikde neviděl. Víte, že to na srazu nebyl ani jeden tady ten jako úlet. Je krása. Ale ten stejně fascinovala ta, ten kraj prodával ten stejný. Ha ha!
i když s ní, ty vole, to je... Tak pro mě je to zážitek. Takový malý děcka, už to tam soutěží, ty a vyhrává to tam ceny, ty vole, to mě teda... zařadil debil a teďka pojede celou dobu za tým. Se počká, až to odjede. Zrazí kolonu akorát. Jej, co to mělo být zase?
mu tam líce, ty vole, ty diplomy, nebo co to teda má, mu to vylítne z toho okna, ty vole, tak to bude. To za chvíli, jo, za chvíli to bude, se to bude válit v polu. No ještě se jede dál, to nejsme ještě, tady je semafor. Ty si ve stole sedíš a už čekáš, ty na bramborák. Ano. To je jediné, co tě momentálně jede zajímá. Ano. Oh.
Kdyby zmohlo už, tak už ano, zahneš někde a už jdeš na bramborák. Jedem. Jsem to nemusel ani vypínat. No jo, jak jelo to auto, to auto málem toho dětka přejelo. Jo? Jo, on vylez toto a ho to málem sejmulo. Tam vidět na tom srazu, tak on furt za ním, tyjo, to a... Aspoň nějakej pes poslouchá. Já to bají, byl ten... pes pak bude úplně chudák, až mu odejde ten pán, tyjo. Ale to bají byl ten, jak se schovával pod tím autem. Ale prosím tě, ten pán, ten má... Ten se drží asi silný muž. Já už jsem ho viděl na srazu třikrát, tyjo, za tu dobu, co tam chodí. Až my se dožijeme 90. Toho se nedožijem, to buď v klidu. Toho se nedožijem. Tak se u něho tam postaram. Jedna známá říkala, že se dožije ani 50 a dneska jí se dožijem. Jako to nevíš. To můžeš říkat. Ale nevíš, kdy do kolika tyho se dožiješ. Já to chvíleka tady. Všichni to máme předurčené, takové domněnky, že se dožijeme tolik a tolik, to je jenom naše povědomí, ale skutečnost je jiná. Ale budeme staří, tak se o nás postarají naši dětka. No, to je bude záležet, jak to bude vychovaný. Potom... Jo, tě se postará, kde tě hodí do domova důchodců a kde tě navštíví jenom o důchodu. Roman nám s výchovou pomůže, od čeho tady máme. No. To nevím, teda, ale když řešíte furt takový píčoviny, vy dva tady. Já mám nápad, až to dětsku narodí, tak budu na tobě a Romanovi a budete se starat lidi. To je zase nápady. Nebo tatínek, vyber si. To je zase nápady, zase. To já radši ta maminka. Nechci spíš vidět. Tady bude cucat. Ale Eva se toho chce vzdát, protože se toho bojí. No právě, vybírám odmavit, co bych to vzdět tím pádem. Ale to musím udělat kolku. Já si sám, já tom srazu taky malý děcka, už to vyhrávalo medaile, ty vole. Já vím. No, já už budu taky tahat na srazí, že jo? Takže jako... Ale dál než minulý rok. Minulý rok tak daleko nebylo. To bylo u Dukovan, ne? No to bylo přímo v Dukovanech, u té elektrárny tam minulý rok. Ale kolik tam je? Jo, nevím, to... Berem jednu a upečím to. Můžeš si dát tatarák. A pak budeš mít semnici. Ano, já mám ráda tatarák. Je, počkej, Jiří říká, že už to nejíš. No to teďka už momentálně ne. Tak... Ano, budeš mít. Bude mít ta semínic. Bez brány. Jo. Jo, ale to nějaký...
že dělá tady nějaký výzkum, že dělá nějaký výzkum. A normálně měl bruku, ta jsem nic, a normálně mu dává lidi. Jo, mu dává lidi, mu dává prostě jídlo a prostě. To byl debil, ale. A si byl, žil s ta jsem nic. To musel být tohle nějaký debil, ne? Ne, to byl nějaký z akademie věd, že zkoumal parazity a tak si nasadil ta jsem nic a žil s ta jsem nic. Že tam je kotě, pane bože. To je to pře... Tak jsme na vesnici. Bacha. Jo? Tak to už má spočítaný. To přejel ten děda. Je to mrtvý, ne? Ne, to se přejel, ale to už má spočítaný. To mají někdo dát pryč ze silnice. To už má spočítaný. Aspoň bude dobrý video. Já mu to rozmlátím. Já bych z té kočky udělala normálně nějakou pečinku nebo něco. Rozumě, to bylo malý koťátko. Jo, to nevadí, to by se dalo. Ale nechápu, co to tam dělalo, tyjo, rodič. A tam jsou tam snad lidi, tak to snad vidí, jo, ne? Že tam je malý. A nechají to jít až do silnice, no tak to je pak problém, no. Ten přijel. Takže kam je zastavíme, tak... Jo, tak já mu to spočítám. Psi, ty vole, to by bylo, ty vole. Já bych se nedal. Aby přišel hlavníš.
z klubu tady a řekl, co se to tady děje. Že já bych moc nejlepší jen potě. No tak opře, já sedněte a jedeme pryč. A ty bys řekl, běž taky do prdele. Ostuda za ostudou, jaj, to by bylo, to by vypadalo. Vás už tady nechci vidět na srazu, naposledy jste tady byli. Sám, kde jsou všichni? Ty jsou podle mě někdy, ty jsou podle mě někdy až, ty jsou podle mě až všechny někdy, že? To nechápu, mají se držet, má se držet kolena, ale jak je vidět, tak zase... Ti byli... Nikde nejsou. Ale za ta, ale vpředu. Jede tady sám? Tady nikde nikdo není. Jede vůbec dobře? Zahl vůbec dobře von? No, to je... A co on tady? Asi jsme zahli špatně. Ano, tam byla někde asi na tom vrcholu byla asi, jestli nebyla ta odbočka. Jde se zeptat, prosím vás, my máme výšku, my jsme se ztratili a těžký no, nemusíte až úplně spát, tak pojedete jako doleva, pojedete až na stopu, kde tam nemáte kde odbočku. Ten tomu taky dál. Stejný, jo. Ty už jedou. A nebo jedem za nima. Děkuji. Jo, on to tady přejel. Tady ten starý. Tak mě nedopuste. Jo, to je ten Slovák. Ten... No to je dobrý. Děda tomu pěkně dal, tyjo. On špatně odbočil. Asi si to... Ne, Lada. No teď to vlastně už nikdo... Nehlídá. Ne.
teďka už kolena, to co bylo toto, taky už jsou v hajzlu, takže ty kde jdeš. Takže teďka to nikdo už... Takže teďka už to nikdo nehlídá. Ale pořadatel tady před náma. Spadilka, ty vole, to je úplně chaos teďka, ty vole. Já ti to říkám, to byl chaos od začátku. Tomu to taky hulí, ty vole, jak... Ještě víc než tomu dětkovi, ty vole. A víš, tam jsme nadávali, jak nám bílej hulil, ty vole, a dívej se. To třeba to má tak hulit. Ne, to tak hulit nemá. To jsou hufera nebo kroužky. To je modrý. To, je, to se dostává do benzínu olej a pak to takhle kouří. To ku podivu nekouříme, takže... Oni předjížděli hlavně tam ti a pak jeli úplně kam jinam a ty se tam točijou, tyjo. Na kruháču. To tam píše do dějin tady ta Španělka. Auto, ty vole, 1:23. Musím dál to. Ty musí mít dost. Večer tam budou podávat domácí guláš. A že tam prej přijel nějaký chlap z toho autovazu, tyjo, přímo. Který tam buď dělá, nebo je majitel toho. A že tam prej bude mít nějakou přednášku večer. Baterka už.
zas neví, o kam mají jet. Ježiš. Ten pontěk. Já si myslím, že to čtu jeden na Bramborák, protože tady, protože to jsou debilové. Ty už se vrací z toho ta první, ty už jedou pryč. Já tady zkušuji. Zabalili a jedou dom. Radši to udělají nejlíp. Protože to je ta první válka, co